Po z vaší strany bezgolové první části jste se dokázali v druhé části vrátit do hry, ale nakonec to na výhru nestačilo. V čem si myslíte, že byl nakonec rozdíl? No tak rozhodně v efektivitě střelby. Bohužel jsme nedokázali proměnit hodně golových situací. A měli jsme prostě smůlu v zakončení. Soupeř měl více nebo měl méně příležitostí, ale dokázal je lépe využít. Druhé místo je i tak obrovský úspěch, co si vezmete z turnaje do nadcházející sezóny. Tak rozhodně hodně, dokázali jsme hrát skvělé zápasy, porazili jsme týmy, kteří měli lepší nebo starší kluky, kteří hrají pravidelně muže. My tu máme mladé kluky 9-8, 9-9 a předvedli jsme úžasný výkon. A já klukům děkuji za skvělý zápas. I přesto, že se na vás Ostrava dokázala v druhé části dotáhnout, jste ještě dokázali vyhrát. Měli jste nějaký specifický plán proti Ostravě? Ne, neměli jsme specifický plán, jenom jsme měli vlastně, aby jsme to dobře bránili a aby jsme nehráli pasivně a dotáhli to do vítězního konce. Ostrava pro vás není neznámý soupeř, pomohlo i tohle vlastně do výsledku tohohle utkání? Tak my se známe, my jsme hráli spolu už na Ostrava Cupu a myslím, že to byl taky těžký zápas a myslím si, že to byl kvalitní zápas na finále.